Jak moc se těšíte na utkání v Brně a co si od něj všechno slibujete? Tak zimní příprava je o nabývání kondice a přípravu mužstva na tu sezonu a samozřejmě všichni se moc těšíme, i my trenéři, i hráči a, a na ten souboj, který už, už bude o mistrovské body a, a všichni se na to těší a věřím, že uspějeme v Brně. Mluvilo se o tom, že máte problémy s útokem, vypadá to, že smetanu sebou přeci jen berete do Brna. Tak smetana, pokud nebude definitivně vyřešen otázka jeho přesunu do Ruska, tak my ho pořád bereme jako hráče, který se s náma připravoval v zimě a který s náma hrál i generálku a který pravděpodobně nastoupí v Brně. Takže my ho musíme brát jako hráče kádru a v té situaci, v které jsme, kdy ty útočníci nám opravdu máme s nima potíže, protože on za nezmar dolečuje zraněnou ruku trošku problémy má i Andrej Kerič, takže my v této chvíli Smetanu určitě považujeme za jednu z alternativ do sestavy. Brno jste měli možnost sledovat, co od něho zítra očekáváte? Tak Brno přes zimu výrazně posílilo, ten Bránek spolehá na to, že pět posil, které přišli do Brna, že mu zvednou konkurenci a myslím si, že oni se brzy dostanou z toho pásma z dolní ta, poloviny tabulky, protože na to mají i kádry, i podmínky a že budou hrát kvalitní fotbal. My na druhou stranu, protože se nemůžeme pochlubit tolika posilama, tak budeme spolehat na bojovnost, obětavost a budeme se snažit soupeře překvapit svoji aktivní hrou.